stavěnýho baráku. Dobrý den, my nevíme přesně, kudy máme věc, máme sjednanou exkurzi. Tím, co pan Laurin byl povoláním vlastně mechanik a pracoval už ve firmě na výrobu jízdních kol, tak pan Klement byl knihkupec, pan Laurin se v té firmě nepohodl, nemohl tam uvést některé své zlepšovací návrhy do provozu, takže firma ho vyplatila, on se s ní rozloučil. Pan Klement byl povoláním knihkupec a on se zakoupil, protože byl vášnivý cyklista, kolo od firmy Sideline. To se mu zanedlouho rozbilo a on napsal firmě, aby mu zaslali náhradní díly, po případě provedli opravu toho kola a oni mu na zadní stranu jeho dopisu napsali v němčině, v případě, že od nás něco chcete, napište to v nám srozumitelné řeči, což pro mě byla němčina, protože byl vlastenec, tak se to velmi dotklo. A taková ukázka luxusu je v tom, když se podíváte, u toho řidiče je kožený potah sedadla, což byla v té době série. A za případek bylo možné si objednat látkové potahy. Tady dochází také k zásadní změně, jak jste si možná všimli, tak všechny ty vozy, které jste viděli doposud, měly volanty umístěné na pravé straně, protože až do začátku druhé světové války se v Československu jezdilo vlevo. K té změně dochází na přímé nařízení Adolfa Hitlera při jeho jediné návštěvě a ke změně ve výrobě dochází prakticky přes noc, takže tohle je jeden z prvních exemplářů, kde je volant umístěný. Tady třeba ukázka výroby na podlahu. Nahoře vpravo to je vývoj Ferdinanda Porscheho, ten těžký tahač. A ten nebyl příliš úspěšný, proto se vyrobilo pouze 200 kusů. Jeden z těch posledních zástupců se té klasické konstrukce je model Škoda Octavia, protože v roce 1964 už byla představená tisícovka. Málo kdo už dneska ví, že pro tisícovky se postavily vlastně úplně nové výrobní prostory a Škodovka v té době patřila mezi nejmodernější závody na světě. Takhle se upravil až pro film Upír Sfera, tu přesně. Ten celé natáčel až 10 let později, takže není pravda, že ten vůz byl vznikl pro ten film. Abyste měli představu, jak ta hala vypadala původně. To je ta hala, kterou jste teď právě prošli. Ty transmise, které tam vidíte, tak těma se poháněly ty jednotlivý stroje pomocí jednoho stacionárního motoru. Úplně původně se tady v té hale ty stacionární motory právě vyráběly. Byly to naftový agregáty, které se používaly jako pohon. Ale pan Laurin s panem Klementem byl hodně pokrokový, takže už v roce 1914 vlastně postavili vodní elektrárnu na řece Jizera. Od toho roku 1914 oni už vlastně poháněli ty transmise pomocí toho elektromotoru, který tam vidíte. Je v podstatě konkurenci, takže to pro ně začalo být. Právě vystavených motorů, které tady jsou, tak aby lidi získali trošku představu, jaký je to zhruba z toho. Máme ten nejhorší čas, protože je akorát výměna. Kam jdeme na tu osmičku? Jdeme na tu osmou bránu, přesně tak. Už jste tam byli? Tohle bude hlavně autobusový nádraží. A čili to nebude to? To nemá ze Škodovkou nic společného, ale budou tady multiky na nějaký, no tam je kárce, nějaký obchody. Když vlastně se přijíždí jakoby z dálnice, tak směr na Jičín. No, ale tam už to je tak hodně jako zabraný. A ta druhá vlastně průmyslová zóna, tady jdeme doprava. Ta druhá průmyslová zóna je v podstatě tady. Kosmonovský tým. To je větší, protože tam byl ještě prostor. Evropský země. Máme hodně dodavatelů jako z Německa, ale jako jsou tady určitě i nějaký tady tohle výrobu. Vy jste dělali nějakou výrobu taky. Máme i mimo republiku. Příležitosti, no. Bylo to pěkný, pane.